zatraktivnit technické obory, přitáhnout děti zpátky k řemeslům a práci, která je stále potřebná a o kterou je ale mezi mladými lidmi menší zájem. Přesně takový je cíl projektu, nazvaného Brána k řemeslům otevřená, kterou pro deváťáky z Karviné a okolí připravili pedagogové, studenti a učni střední školy techniky a služeb. Na akci byli přizváni i zástupci firem z okolí a také představitelé kraje, města, vysokých škol a hospodářské komory. Máme připraveno celkem 14 stanovišť napříč různými obory, které naše škola vyučuje. Stanoviště si jednotlivé školy postupně procházely. Tady se například seznamovali s oborem elektro. Na otázku, kdo z nich se chystá tento obor studovat, se ale příliš rukou nezvedlo. Na trhu práce je samozřejmě nedostatek větších počet řemeslníků, ale v těch elektrooborech je to asi velmi markantní a my to i sledujeme, že si žáci do tohoto oboru nehlásí. A on je možná trošičku složitější, ale je velmi perspektivní. My jsme vlastně i vybavili v rámci projektu NADTECH, máme dvě učebny, nové, krásné. Kromě elektroučeben navštívili žáci i dílny zámečníků, truhlářů, cukrářů a podívali se i do autodílny a podobně. Všude si mohli řemesla tak říkajíc osahat a vyzkoušet. Myslím si, že je to ponaučné a můžeme si potom z hodně oborů vybrat, co chceme. Sama jsem si vyzkoušela aranžování ovoce a myslím si, že je to super. Vyzkoušel jsem si popsat věci, co tu dělají, a líbilo se mi to. A ta elektronika mě právě že baví, protože já mám strejdu ajťaka a ten mi to vysvětluje, takže já jsem tam pracuju s ním, takže elektronika mi přijde vkus. Zapojíme se do nějakých projektů, technika nás baví a podobně, takže jsme hodně přivítali vlastně i u druhý ročník akce, kterou pořádá tady střední integrovaná škola Brána řemesel otevřena a myslím si, že žáci si z toho něco odnesou. Jsme v technickém regionu, industriálním regionu, kde je potřeba těchto řemesel. A teď celá řada lidí toto pochopila. Jsem rád, že tato škola toto umožňuje a že má spoustu žáků na to, aby se mohli učit technické obory, které jim mohou dát do budoucna práci a vzdělání. Střední škola techniky a služeb projekt spojený s řemesly připravila už podruhé. Finančně ho podpořila nadace OKD.